Dobrý den, dámy a pánové, já bych vás rád přivítal naší první videopřednášce. Dneska se budeme věnovat tématu imunity. Název přednášky je režimová opatření pro podporu imunity a pro podporu zdravého životního stylu. Budeme se věnovat současné velmi složité situaci. Budeme se snažit vám dnes vysvětlit, co je důležité dělat, jak podpořit naši imunitu, co naopak nedělat, čemu se nevystavovat, abychom pokud možno tohleto složité období zvládli všichni, pokud možno ve zdraví, jak fyzickém, tak psychickém. Když vezmu program, tak samozřejmě na prvním místě budu mluvit o imunitě, o jejím fungování. Na druhém místě budou nutraceutika, protože to je naše velké téma, vlastně doplňky stravy s léčebným efektem. Potom se zmíním o vitamínu C, který je velmi zajímavý, zejména v této době, protože se ukazuje, že tento vitamín je jeden z mála potvrzený jako ochranný v rámci virových infekcí. Potom se budeme věnovat peptidickým drinkům a na konci si dáme sekci, která se bude jmenovat Good Life, nebo správný spánek, nebo podpora správného spánku, podpora správného odpočinku. Když bych chtěl nejdřív mluvit o tom, co je důležité pro naši imunitu, vy vidíte v jednotlivých bodech popsáno, tak jak to následuje za sebou, ale vždycky na prvním místě je to, co musíme udělat nejčastěji a nejpravidelněji, a to je pravidelné doplňování antioxidačních vitaminů. Vitamíny jsou velmi důležité právě proto, že fungují jako vychytávače volných radikálů a chrání naše zdraví. A dnes zejména víme, že velmi důležitý je vitamin C. Víme, že vitamin C je jako jediný v tuto chvíli zařazen mezi vitamíny, které mají vliv na snižování respiračních infekcí způsobenými viry. A je i velmi důležité mít dostatečné množství volných peptidů, protože peptidy jsou stavebními látkami pro tvorbu protilátek a protilátky je něco, co náš organismus chrání. Velmi zajímavé je to, že se ukazuje, že důležité z hlediska podpory naší imunity i ve vztahu k virovým infekcím jsou tzv. Dlouhořetězcové masné kyseliny typu omega-3, tzv. Tuky z mořských ryb, což je informace poměrně nová a zajímavá a vrhá to úplně nové světlo na danou problematiku. No a zase naopak informace o důležitosti správného složení střevního mikrobiomu je věc, která je známá, která se dala očekávat a která je opakovaně v médiích zdůrazňována. Mluví se o takzvaném zdravém mikrobiomu, což dříve se tomu říkala střevní mikroflora. Dneska víme, že to nejsou rostliny, to, co máme v těch našich střevech, že to jsou různé bakterie, viry, kvasinky a podobně. Jsou to mikroorganismy, proto se tomu říká mikrobiom, které působí na naše imunitní buňky. Jen pro představu, 85% imunitních buněk máme v našem střevě. Proto je vlastně střevní mikrobiom tak důležitý a složení střevního mikrobiomu je něco, co ovlivňuje naše zdraví opravdu výrazně. No a v poslední době se ukazuje, že je velmi rizikové působení nedostatku spánku, zejména ve vztahu k zvýšené hladině stresu. To znamená, je potřeba si uvědomit, že spánek jako takový není důležitý pouze jako odpočinek, ale ukazuje se, že má zásadní vliv na posílení naší imunity. Stejně tak jako pohybová aktivita, a tady bych chtěl upozornit, že pohybová aktivita v tomto období, to znamená v období virových infekcí, které zasahují respirační trakt, by měla být spíše umírněná a spíše pravidelná a ne příliš vyčerpávající, protože ta intenzivnější může spíš poškozovat náš imunitní systém místo, aby mu pomáhala. Poslední věc, která je zásadní a která vlastně tohle všechno uzavírá, je ovlivňování hladiny stresu, protože dnes víme, že stres nemá vliv pouze na takové věci, jako je hladina cholesterolu, krevní tlak a podobně, ale přes působení na množství vnitrobřišního tuku má zásadní vliv na zvyšování hladiny tzv. Systémového zánětu. A dříve jsme si mysleli, že ten systémový zánět ovlivňuje pouze třeba hladinu cholesterolu a riziko srdečně cévních onemocnění. A dneska víme, že ten systémový zánět ovlivňuje například naši psychiku, ovlivňuje naši imunitu, ovlivňuje naši schopnost učit se a zapamatovat si. To znamená, ten systémový zánět je něco, co bychom si měli zásadním způsobem snažit ovlivnit tak, aby byl co nejmenší. A na to existuje velmi jednoduché řešení, a to je pravidelnost našeho životního stylu. Vy víte, že já často mluvím na přednáškách o takzvaném pozitivním stereotypu, což samo o sobě vypadá zvláštně, jak může být stereotyp pozitivní, ale je to tak. Řešením snížení hladiny stresu, řešením na podporu naší imunity je pokud možno kvalitní spánek ve stejný čas, kvalitní strava ve stejný čas, a to všechno sebou nese podporu v rámci harmonizace takzvaných
hormonálních regulací, které potom vlastně fungují tak, jak mají. A naopak, když jíme nepravidelně, když spíme nepravidelně, tak tyto hormonální regulace fungují přesně opačně. To znamená, místo, aby naše zdraví podporovaly, tak naše zdraví narušují. A z tohoto pohledu ten pozitivní stereotyp je jeden z důležitých efektů. A patří tam například i ta pravidelná konzumace vitamínu C, patří tam pravidelná pohybová aktivita, patří tam ten režim jako takový, který ukazuje se, že naše zdraví má velmi, velmi dobrý vliv. Když mluvím o tom, co bychom měli dělat, tak určitě bych neměl zapomenout na to, co nedělat. Víte všichni z médií, jak je velmi důležité nosit ochrannou roušku. Já v tuto chvíli k vám mluvím bez roušky z důvodu toho, že jsme tady v podstatě ve dvou a máme mezi sebou poměrně velkou vzdálenost. A samozřejmě, kdyby nás to bylo 10-15, tak ta rouška je věc nezbytná, ne protože já bych měl strach, že mě někdo nakazí, ale může se stát, že já bych mohl nakazit někoho ve svém okolí, protože zrovna koronavirová infekce je taková, že u spousty osob může probíhat zcela bezpříznakově a já potom půjdu ke svým starým rodičům a na svých rukách, na svém oblečení přinesu tu infekci do té rizikové skupiny osob, což jsou ty seniori, případně lidé se sníženou imunitou, to znamená lidé, kteří mají třeba vysoký krevní tlak, lidé, kteří mají po onkologické léčbě a podobně. Tedy musíme se chovat nejenom z hlediska odpovědnosti sami k sobě, ale zejména ke svému okolí a z toho důvodu bychom opravdu roušku měli dneska používat dnes a denně v jakémkoliv kontaktu a pouze ve výjimečných případech, jako je třeba v rodinném zázemí, v rodinném prostředí, případně ve skupinách malých skupinách osob, to může být omluvitelné a může to být zvládnutelné, ale pokud to je větší skupina osob, tak dodržujeme dostatečnou vzdálenost od sebe, dodržujeme to, že máme roušku jako takovou a samozřejmě snažíme se omezovat jakékoliv kontakty, které nejsou nutné. Já musím říct, že mě trošičku zlobí, když jedu autem a vidím, že v parcích sedí desítky lidí vedle sebe a ty lidé si vůbec neuvědomí, že tím, že jsou pohromadě, tak vlastně můžou vytvářet jedny z dalších ohnisek infekcí. Prosím, toto nedělejte. Když se budu bavit o režimových opatřeních, tak já už jsem je tady trošku naznačil. Zajímavé je, že může se stát i to, že se řekne ten člověk, dobře, tak teďka já budu měsíc doma, protože mám home office nebo mám ošetřovací povinnosti ke svým rodičům, tak dobře, tak já využiju toho a udělám si nějaký detox, udělám si nějakou dietu, stanu se veganem, udělám nějakou zásadní změnu ve svém životním stylu, tak prosím, přesně toto nedělejte, protože takovéto změny výrazným způsobem ovlivňují naši imunitu a bohužel ji ovlivňují směrem dolů. To znamená, víme všichni, že když se dělají zásadní změny v životním stylu a změny typu vynechávání některých potravin, přeskakování nějakých jídel, omezování složení stravy jako takové, tak na naši imunitu to má paradoxně zejména na začátku spíš negativní efekt. Z dlouhodobého hlediska to může případně fungovat, ale nám jde o to, že musíme vydržet těch 14 dní, kdy vlastně ta imunita půjde výrazně dolů ve chvíli, kdy najednou přejdete na úplně jiný typ stravy. Stejně tak funguje nedostatek tekutin. Nedostatek tekutin je věc, která má zásadní vliv nejenom na fungování naší pozornosti, na naši schopnosti soustředit se, ale ukazuje se, že nedostatek tekutin může snižovat imunitu. A to zejména v případě, kdy jsme vystaveni stresovému prostředí a víme, že nedostatek tekutin například u vrcholových sportovců, kteří například hubnou do váhových kategorií, vede k tomu, že oni nejsou schopni podávat špičkové výkony a dost často těsně před tím špičkovým výkonem onemocní. To znamená, je dobré si hlídat nejenom pravidelnou stravu, ale i pravidelný přísun tekutin. Další věcí samozřejmě nedostatek bílkovin. To souvisí vlastně s tím, že bílkoviny jsou stavebními látkami pro tvorbu protilátek a jejich nedostatek vlastně nám chybí ty stavební látky, které by nás měly ochránit. No a když se mluvilo o pohybové aktivitě, tak víme, že naopak extrémní nárazovité sportování typu tak, teďka jsem měsíc doma, tak já si připravím na maraton, začnu běhat denně 10 km, nikdy jsem neběhal, ale teďka vlastně, když můžu být doma, tak já si těch 10-20 km denně odběhnu, tak prosím, to je přesně to, co může vést k tomu, že se vám ta imunita úplně zhroutí, protože ta extrémní zátěž, na kterou nejste zvyklí, na kterou nejste připravení, vám otevírá vlastně průchod do vašeho imunitního systému, snižuje vaši imunitní bariéru a může vás výrazným způsobem poškodit a můžete se stát velmi citlivý právě k virovým infekcím, které dneska jsou
opravdu velmi, velmi rizikové a dneska to období je velmi rizikové pro jakékoliv extrémní změny v životním stylu. Mluvil jsem ještě o dvou věcech, a to je pravidelnost a nepravidelnost, tak bych chtěl připomenout ten pozitivní stereotyp. Opravdu, když rozbijím si ten stereotyp, nestravuju se pravidelně, nespím pravidelně a dneska víme, že nespavost je jeden z velmi důležitých fenoménů, který ovlivňuje naši imunitu, tak víme, že to je systém, který může z dlouhodobého hlediska náš imunitní systém výrazně poškodit. Tedy nedělejme žádné extrémy, zůstaňme pokud možno v pozitivním stereotypu, zůstaňme pozitivně naladění a pak máme šanci, že současné velmi složité období zvládneme bez problémů, bez zdravotních a psychických následků. Další částí, o které bych chtěl mluvit, jsou takzvaná nutraceutika. Víte všichni, že dneska na trhu je velký problém v tom, že spousta doplňků stravy je v lékárnách, vy přijdete do lékárny, řeknete, dejte mi něco, co mi pomůže, a vy najednou zjistíte, že vlastně ten doplněk stravy nefunguje. A to je z důvodu toho, že doplňky stravy patří pod zákon o potravinách a potraviny jako takové, na rozdíl od léčiv, nemusí prokazovat svůj účinek. To znamená, stačí, když vám neškodí, protože potraviny nemají škodit, ale nemusí vám vůbec pomáhat, protože to není jejich povinnost ze zákona. To znamená, dneska je snaha oddělit do speciální skupiny ty doplňky stravy a ty účinné látky, které mají přírodní původ, přírodní koncentraci a přesto mají prokazatelný léčebný efekt. Těmto doplňkům stravy se říká nutraceutika. Už v tom názvu slyšíte vlastně tu kombinaci nutrice a farmacie. Ten výraz se objevil v roce 1989. A je to vlastně snaha vydělit z té skupiny doplňků stravy tu skupinu, která má prokazatelný léčebný efekt. Jsou to většinou buď z potraviny se zvláštním účinkem, které mají zesílenou takovou tu léčebnou složku, případně se můžou používat třeba extrakty a podobně, ale smyslem je rozdělit tuto skupinu tak, aby bylo jasné, že to je skupina s jiným přidaným efektem, s výrazným přidaným efektem a cílem je vlastně ukázat, že i přírodní zdroje mohou mít léčebný účinek a pokud nemají přímo léčebný účinek, tak jsou velmi důležité v rámci podpory léčby některých onemocnění. Velmi často se nutraceutika používají u sportovců z důvodu toho, že sportovci tím, že mají velkou fyzickou zátěž a velkou i psychickou zátěž, tak potřebují v rámci prevence vlastně předcházet vyčerpání jak psychickému, tak fyzickému a v podstatě potřebují udržovat svoji imunitní bariéru na maximální úrovni, takže vlastně nejprozkoumanější v tuto chvíli je působení nutraceutik u vrcholových sportovců, jak z hlediska třeba podpory imunity, taky z hlediska výkonu, taky z hlediska třeba ochrany cév, ochrany kloubu a podobně. Co to jsou nutraceutika z hlediska vlastně funkčnosti, když se na ně podíváme jako skupiny, která je nějakým způsobem ukotvena v rámci legislativy? Patří vlastně do skupiny doplňků stravy, ale jsou vyčleněny stranou z důvodu toho, že se o nich někdy mluví jako takzvaných funkčních potravinách. To znamená potraviny se zvýšenou účinnou složkou, případně ta účinná složka je natolik koncentrovaná, že se vyskytuje pouze v této potravině a v žádné jiné. To znamená, jsou potraviny, které třeba budou mít vitamínu C relativně málo, řeknu příklad jablko, a pak bude nutraceutikum, a to je třeba třešeň, která se jmenuje acerola, která má 70 krát více toho vitamínu C. Je to přirozená potravina, je to přirozené ovoce, ale ten obsah toho vitamínu C je několikanásobně vyšší a bude proto zařazena, ten extrakt té aceroly bude zařazen mezi nutraceutika. Podobně je to s šípky, podobně je to s rakitníkem a podobně. To znamená, je potřeba si uvědomit, že jsou to skupiny potravin se speciálním účinkem, jsou to skupiny potravin s prokázaným pozitivním účinkem na zdraví a je snaha je v podstatě dostat stranou od těch běžných doplňků stravy právě proto, že na rozdíl od těch ostatních mají prokázaný léčebný účinek. Dost často jsou na nich prováděny klinické studie a ty klinické studie jsou potom podporou k tomu, aby vlastně se o těch nutraceutikách mluvilo trošičku jinak, pozitivněji a lépe a zdůrazňovalo se, čím jsou vlastně jiné. Co je důležité, že někdy se dostáváme do takového, bych řekl, protikladu. Na jednu stranu víme, že ta látka obsažená v té potravině je velmi důležitá, na druhou stranu je tam množství tak malé, že kdybychom chtěli dojít k účinnému dávkování, tak ta potravina bude příliš drahá. Proto se někdy používají extrakty,
Já třeba to můžu definovat na takovém projektu. My jsme dělali projekt, který se jmenoval Blatenská ryba. To byla snaha třeboňského kapra krmit tak, aby vytvořil tuk, který by byl srovnatelný s tukem lososa nebo s tukem jiných mořských ryb, to znamená bohatý na tu EPU a DHA, která je specifická právě pro ty mořské ryby. Dá se to, není to až takový problém, ale toho kapra musíte krmit speciálním krmivem a díky tomu ta jedna porce toho kapra je 4x dražší než ta porce běžného kapra. A přesně se v tuto chvíli dostáváme do té situace. Jsem ochoten zaplatit 4x více za to, nebo nejsem ochoten zaplatit za to 4x více. A to je vlastně někdy ten úhelný kámen, na který narážíme u nutraceutik, že totiž pokud bychom chtěli dosáhnout ten léčebný efekt, tak se dostáváme k riziku příliš vysoké ceny. A snaha je vlastně najít nějakou optimální hladinu, která vlastně splní ten léčebný nebo podpůrný efekt a zároveň to nebude cena, která bude v podstatě neprodejná. Druhá věc, která začíná dost často se objevovat, je i to, že je zásadní rozdíl mezi takzvanými doporučenými výživovými dávkami daného vitamínu, třeba vitamínu C, a mezi tou účinnou dávkou, která pomáhá v rámci léčby třeba respiračních chorob. Když se budu držet zrovna toho vitamínu C, tak ta doporučená denní dávka je 90 mg, ale pokud se podíváte do klinických studií, tak zjistíte, že účinná dávka vitamínu C je 450 až 500 mg, pokud chcete předcházet onemocněním dýchacího traktu, takzvaným respiračním onemocněním. To znamená, někdy to doporučení na obalu, které vychází z legislativy, vede k tomu, že vy si myslíte, že ta dávka, která tam je stanovená, je ta, která vám pomůže, ale to je dávka, která je vypočítaná z běžného spotřebního koše a je to dávka spíše podpůrná a preventivní a ta účinná může být někdy 10x i 20x vyšší a proto se můžeme dostávat i do situace, že narážíme na případy, kdy vám řeknou vaši kolegové známí, no já jsem si koupil ty vitamíny, ale to vůbec nefungovalo. Ano, protože dodržovali to doporučené dávkování, které tam je z hlediska legislativy a nikoliv to doporučené dávkování, které je otestováno v rámci velkých klinických studií. To znamená pozor, dost často to doporučení na obalu, to je doporučení, které je preventivní, které vychází z běžného složení stravy, kdežto to účinné dávkování může být 4x, 5x, někdy dokonce i 10x vyšší. A to vychází z těch klinických studií a proto ty nutraceutika vlastně musí být koncentráty, musí to být jako zakoncentrovávané extrakty právě proto, abychom těch kapslí nemuseli jíst 20 nebo 30, ale aby nám stačila jedna, ale ta jedna musí mít 10x větší koncentraci, než je běžná koncentrace například toho vitamínu C. Úplně stejně to platí třeba pro konjugovanou kyselinu linolovou, CLA. Ta má vlastně doporučenou výživovou dávku 1 gram, ale účinná dávka, pokud to má podpořit třeba metabolismus mastných kyselin v buňkách, je 4 gramy na den. Stejně tak je to například u kloubní výživy a podobně. To znamená, dost často se můžeme dostat do situace, kdy vlastně narážíme na to, že spousta lidí je skeptických doplňků stravy právě z důvodu toho, že se řídí tím doporučením na obalu, který je znám z hlediska legislativy, který píše vlastně tak to je, když byste měli běžně složenou stravu a vůbec nezmiňuje ten možný léčebný nebo podpůrný léčebný efekt, který může být při koncentraci několikanásobně vyšší. Ty nutraceutika jako takové nejsou pouze vitamíny. Samozřejmě nejznámější jsou vitamíny s jejich antioxidační schopností, to znamená vychytávají volné radikály a podobně, ale jsou tam třeba látky antikancerogenního účinku, jsou tam různé druhy vláknin s různou bobtnavostí, dále tam můžou být takzvaná probiotika neboli ty mikroorganismy, které podporují střevní mikrobiom, nebo takzvaná prebiotika, což jsou vlastně různé druhy vláknin, které vytváří to prostředí pro ty probiotika. Můžou tam být takzvané esenciální mastné kyseliny, neboli tuky, které jsou pro tělo nezbytné, proto aby bylo schopno stavět některé hormony a podobně. To znamená, ta skupina těch nutraceutik je poměrně široká a základem jejich působení je to, že mají podpořit náš organismus k tomu, aby zvládnul poměrně velké nároky, které jsou kladeny buď z důvodu
zaměstnání nebo z důvodu cestování, případně to může mít podpůrný vliv i v případě, kdy máte nějaké omezení ve stravě. Můžete třeba mít nějakou potravinovou alergii nebo intoleranci a díky tomu nemůžete konzumovat určité druhy ovoce a zeleniny nebo potraviny, které obsahují tu účinnou látku, takže musíme vytvořit extrakt, který vám pomůže k tomu, abyste vlastně tu potřebnou účinnou látku dostali do toho organismu v potřebné množství. Jsou onemocnění, které potřebují několikanásobně více vitaminů, třeba diabetes. My dneska víme, že diabetici druhého typu mají daleko větší potřebu vitaminu C než běžná populace. Takže to všechno je potřeba zohlednit. No a potom se může stát, že třeba z důvodu náboženských nebo z důvodu zdravotního stavu nemůžete konzumovat určité druhy potravin, které jsou třeba nositeli železa. Takže musíte hledat zdroje, které jsou získány třeba z rostlin a z bylin, které jsou tam sice v malých koncentracích, ale díky tomu, že jsou to extrakty, tak jsou schopny do toho organismu ty potřebné látky doplnit. Je vždycky potřeba si uvědomit, že nutraceutika jako taková mají většinou podpůrný efekt, ale ten podpůrný efekt není pouze z hlediska dlouhodobého, ale mohou být používány z hlediska třeba krátkodobých změn, cestování přes časová pásma a podobně. Ale principiálně nutraceutika se liší od běžných doplňků stravy právě tím, že mají prokázaný a klinickými studiemi potvrzený léčebný nebo podpůrně léčebný efekt. Třetí částí naší videopřednášky je vitamin C. Možná si říkáte, co nového bych ještě se mohl dozvědět o vitamínu C, teď o něm žijím, vím úplně všechno. Není tomu tak. Ukazuje se, že vitamin C je vitamin, který má obrovské skryté možnosti. A je to vitamin, který paradoxně dnes se ukazuje, že je daleko důležitější, než jsme si mysleli, protože to je upozorňuje jediný vitamin, který byl prokázaně otestován jako ochranný v rámci koronavirové infekce. Je to jediný vitamin, který v rámci vědeckých studií vyšel jako ochranný a jeho dostatečná koncentrace jako ochranná pro náš organismus. Je potřeba ovšem zdůraznit jednu důležitou věc. Není vitamin C jako vitamin C. Ano, účinná látka je kyselina askorbová. Ale, a to je důležité, je potřeba zdůraznit, že pokud má ten vitamin C fungovat, tak musí být čistě přírodní původ. Jsou právě velké klinické studie, které ukazují, že uměle vytvořená kyselina askorbová v laboratoři nemá tu účinnost a nemá ten ochranný efekt. Proto pokud bych se rozhodl kupovat si například vitamin C, tak nejenom budu se koukat na koncentraci a cenu, ale na prvním místě bych měl řešit jeho původ. To znamená jeho zdroj. V případě vitamínu C od Nutrivy, tam je to kombinace několika přírodních zdrojů. Samozřejmě na prvním místě je šípek jako jeden z nejlepších zdrojů vitamínu C, pak je to acerola, což je speciální druh třešně. Potom jako ochranný tam působí výtažek z bambusu, bohatý na křemík. A potom jsou zde dneska velmi populární citrusové bioflavonoidy, což jsou látky biologicky velmi aktivní, které mají schopnost posilovat vlastně účinek vitamínu C a zlepšovat průchod vitamínu C do buněk. A velmi důležitou látkou, která je přítomná v tomto produktu, je i hesperidin, což je látka, která se získává výtažkem z hořkého pomeranče a je to látka, která výrazným způsobem podporuje imunitní systém. Ty obecné poznatky o vitamínu C jsou samozřejmě velmi široké. Víme, že se zdůrazňuje jeho vliv v rámci prevence respiračních chorob, ale důležitý je třeba i na kvalitu pokožky. Je důležitý pro tvorbu kolagenu v rámci tvorby šlach a povrchu svalů. Je velmi důležitý z hlediska získávání energie, je důležitý pro fungování našeho srdce a podobně. To znamená, působení vitamínu C je opravdu velmi široké, ale primárně ten efekt, kterým vitamín C funguje, je takzvaný antioxidační efekt. To znamená, ten vitamín funguje jako vychytávač volných radikálů, co když si představíme, to jsou vlastně působky, které se snaží poškodit náš organismus. A ten vitamín C vlastně funguje jako taková síťka, která je zachytí a zneutralizuje, a tomu se říká antioxidační efekt, protože ty působky, které působí negativně na naše zdraví, to jsou ty volné radikály, oxidy, volné oxidy, někdy se to značí jako OZ,
A proto se tomu říká antioxidy, že působí proti nim. Ty oxidy způsobují různé zdravotní poškození. My si je můžeme sami vyrábět tím, že se chováme nepravidelně, že jsme vystaveni velkému stresu nebo sami sebe vystavujeme stresu. Můžou vznikat tak, že neléčíme a nedoléčujeme některá naše onemocnění. To znamená, naše onemocnění přechází do chronicity. Může se stát, že v kombinaci stresu a mírného zánětu dojde k tomu, že to onemocnění se výrazným způsobem zhorší a pokud nemáme ochranné antioxidační vitamíny, zejména vitamin C, dojde k takzvanému chronickému zánětu a to je to, co to naše zdraví může dlouhodobě velmi výrazně poškodit. To znamená, ten vitamin C hraje opravdu komplexní roli, primárně funguje jako antioxidant, ale ukazuje se, že jeho působení je daleko širší, funguje v rámci podpory nejenom imunitního systému, ale třeba podpory tvorby kolagenních vláken, což ovšem podle nejnovějších poznatků se ukazuje, že je vlastně podpora imunity z druhé strany. Antioxidační efekt vitamínu C je právě v tom, že chrání před stresem a před chronickým zánětem tím, že vychytává volné radikály. A někdy se říká, že vlastně máme dva pohledy na to, jak naše zdraví se postupně zhoršuje. Jednomu se říká takzvaná antioxidační teorie, to znamená teorie, že stárneme díky tomu, že nejsme schopni se bránit proti volným radikálům, které poškozují naše zdraví. A ta druhá teorie tvrdí, že vlastně stárneme, protože postupně se opotřebávají naše ochranné mechanismy, které mohou mimo jiné méně často a méně intenzivně reagovat na procházející a přicházející infekce. Každopádně obě ty teorie pracují s volnými radikály, obě ty teorie pracují s předčasným stárnutím a obě ty teorie zdůrazňují důležitost vitamínů jako složek, které předchází předčasnému stárnutí. Když jsem mluvil o tom, že vitamin C je důležitý z hlediska tvorby kolagenu, tak se původně myslelo, že ten efekt je pouze v tom, že vlastně se zlepšuje kvalita pokožky, že se zlepšuje kvalita šlach. Za chvíli uslyšíte, že to není tak jednoduché, že to možná má daleko širší dopady na lidské zdraví a že to je možná ještě daleko složitější, než jsme si představovali a možná ještě daleko zajímavější. Důležitým efektem vitaminu C je také takzvaná podpora exprese genů, což si představujeme tak, že máme jakousi informaci na naší nukleové kyselině a tam jsou ty informace poskládány v genech a my potřebujeme rychle z toho genu získat nějaký výsledek. A ten vitamin C pomáhá tomu, aby jsme ten výsledek získali co nejrychleji. To znamená, tomu se říká podpora exprese, to znamená podpora získávání té informace z té nukleové kyseliny. No a ukazuje se, že vitamin C, jak je mapován podrobněji a podrobněji, má fungování v rámci imunitního systému ještě daleko širší, než je pouze ta ochranná funkce, ale že vlastně prochází celým tím procesem vlastně od brání přechodu zánětu do chronicity, tak dokonce na likvidaci toho zánětu jako takového. Když jsem mluvil o tom, že vitamin C je důležitý z hlediska imunity, tak je potřeba si uvědomit, co to vlastně je naše imunita. Hezky se to dá připodobnit, když si představíte pokožku, tak to je vlastně první bariéra. Kdyby jsme na povrchu těla neměli kůži, tak by všechny vlastně patogeny procházely skrz povrch těla dovnitř do organismu. A říká se, že vlastně ta funkce pokožky mimo jiné, že dává dohromady celý ten organismus, tak je takzvaná bariérová funkce. A ta bariérová funkce je právě ve vztahu k té imunitě, že to je vlastně první ochrana linie proti průchodu infekce dovnitř do organismu a ta pokožka má vlastně dvě vrstvy. Ta jedna je epidermis a druhá je dermis, takže ta vrstva pod tou epidermis, pod tou pokožkou, to znamená ta základní obsahuje buňky, které se jmenují fibroblasty a tyhle fibroblasty mají tu úžasnou schopnost, že produkují kolagén. A tady vidíte obrázek, který jasně ukazuje, že když dojde k proniknutí nějakého cizího tělesa skrz kůži do hloubky, skrz epidermis a dermis do hloubky organismu, tak kromě toho, že to je vlastně rána, která může krvácet, tak je to hlavně otevření prostupu těch patogenů dovnitř do organismu. A v tuto chvíli tam vlastně začnou fungovat tři důležité efekty. Za prvé, bílé krvinky se snaží co nejrychleji dostat k tomuto ohnisku infekce a rychlost pohybu bílých krvinek je ovlivněna mimo jiné koncentrací vitamínu C. Budeme o tom mluvit za chviličku. Zároveň je snaha to
tu ránu uzavřít, pokud možno co nejrychleji, a tam je důležitý efekt kolagenních vláken a tvorba těch kolagenních vláken je zase podpořena vitaminem C, protože bez vitaminu C se ty kolagenní vlákna nevytvoří a nepospojují. A tohle všechno dohromady vlastně vede k tomu, že ten organismus má vlastně dvě fáze, kdy řeší ten průnik toho cizího tělesa. Ta fáze první je ta fáze čistící a zánětlivá, kdy ten ochranný zánět udělá to, že v tom místě zvýší teplotu a vlastně tou zvýšenou teplotou zlikviduje ty patogeny, které by se tam případně mohly začít množit. A potom má tu fázi granulační, to znamená, že se snažím to uzavřít a snažím se, aby se to vyhojilo. A v obou případech ten vitamin C je velmi důležitý. V té fázi první umožňuje rychlý pohyb bílých krvinek k tomu místu infekce a v té fázi druhé umožňuje přes tvorbu kolagenních vláken rychlé uzavření té rány, která vlastně vznikla. To znamená, když se podíváme na vitamin C z hlediska infekce a protiinfekčního působení, tak vždycky se ukazuje, že dostatečná koncentrace vitaminu C je zcela limitující v rámci adekvátní funkce imunitního systému. To znamená, vitamin C jako takový je jednoznačně jeden z důležitých protiinfekčních vitaminů. A prvotně se myslelo, že to je souvislost jenom v té aktivaci toho imunitního systému, ale nově se ukazuje, že vlastně ta podpora tvorby kolagenu, který je vlastně základní bariérou proti pronikání patogenu dovnitř do organismu, je vlastně další přidaný efekt toho vitamínu C. To znamená, my ten vitamín C z hlediska toho kolagenu vnímáme, že vlastně brání vzniku vrásek, že brání tomu, aby se ta pokožka na první pohled vypadala jako starší a že vlastně ten kolagen je něco jako kostra té pokožky. Ale ukazuje se, že funkce toho kolagenu je daleko širší, že to není pouze ta kosmetika, ale že to je zásadní vliv právě na ochranu našeho organismu a že má to zásadní vliv na podporu imunity a má zásadní vliv na tu bariérovou funkci, to znamená zabránění pronikání a rychlého vyhojení těch případných průniků v rámci ochrany organismu. To znamená, ta podpora tvorby kolagenu není pouze o té kosmetice. Možná jsme si říkali, kosmetika je důležitá. Dneska se vlastně ukazuje, že ta kosmetika a imunita je možná jedno a to samé, že je to jenom jeden pohled na, z jedné strany a druhý pohled z druhé strany na jeden a ten samý efekt. Jenomže my jsme vnímali zatím kolagen jenom jako důležitý z hlediska vrásek a najednou se ukazuje, že ten kolagen je velmi důležitý z hlediska imunity. A zásadní efekt právě kolagenu je v hojení sliznic v kombinaci s peptidy a tam zase vitamin C má zcela zásadní přínos. Já jsem mluvil o tom, že existují v současné době velmi zajímavé studie. Máte je, vidíte je dole v rámci slajdu, kde vidíte, že ty studie jsou z roku 2019 a 2020 a tam se ukazuje, že přínos vitamínu C je právě v tom, že podporuje produkci látek potřebných pro hojení sliznic, které jsou zasaženy zánětem a zároveň, že pomáhá k správné funkci bílých krvinek, jak jsme si ukazovali v rámci vlastně průniku toho patogenu do organismu jako takového, průnik těch mikroorganismů. A důležitá věc, on brání ještě tomu, aby se ten zánět rozvinul do přílišné šíře a způsobil takzvanou sepsi. A to je dneska věc velmi důležitá, protože ten septický šok je něco, co řeší medicína neustále a je to vlastně přechod toho zánětu do nekontrolovatelného a organismus poškozujícího zánětu. My jsme říkali, že ten zánět jako takový na místě může být, že lokální je tam způsobený vlastně tím, že to je ochranná funkce, ale když ten zánět se vlastně nepodaří dostatečně ohraničit, on se rozjede nekontrolovaně v celém organismu, tak dochází takzvanému septickému šoku a vitamin C právě brání tomu, aby tomu septickému šoku docházelo. Je to tedy součást takzvané bariérové funkce imunitního systému a když se podíváte dolů na tu stránku, tak vidíte, že vlastně je přímo zmíněno, že vitamin C patří v rámci kritické medicíny kritických období, což je přesně toto, které my teďka zažíváme, je zcela zásadní v rámci ochrany před respiračními virovými infekcemi a má zásadní vliv právě díky té bariérové funkci nejenom na sliznici kůže, ale ukazuje se, že zásadní vliv má například na sliznici plicního epitelu. To znamená, umožňuje, že ten plicní epitel se dokáže ubránit proti tomu pronikání viru a dokáže ho eliminovat, ale jenom v případě, a to je důležitý, že když máme dostatečnou koncentraci vitamínu C v séru a když máme dostatečnou koncentraci vitamínu C v bílých krvinkách. Já jsem tady vlastně začal mluvit o důležitosti zánětu a říkal jsem, že ten zánět jako takový má vlastně ochrannou funkci. A přínos právě vitamínu C je v tom, že ten zánět jako takový má svůj jakýsi fyziologický, tomu se říká správný a
odborně se říká fyziologický průběh. To znamená, že on má nějakou akutní fázi, která má tu ochranou funkci, zvýší tu teplotu a zabije vlastně ty mikroorganismy, které se snaží nás nějakým způsobem infikovat a poškodit. A potom je tam druhá část, kdy vlastně ty bílé krvinky, jsou to speciální druhy bílých krvinek, říká se jim neutrofily, které potom jdou k tomu místu té infekce, takzvaně infiltrují a snaží si to, když se představíte, tak utíkají co nejrychleji k tomu místu infekce, protože jsou tam naváděny některými chemickými látkami, které jsou produkovány v místě té infekce nebo v místě toho zranění a oni se snaží co nejrychleji dostat k tomu místu. A bylo opravdu zajímavé sledovat, že když se hledal rozdíl mezi tím, která bílá krvinka, jak je rychlá, tak se ukázalo, že zásadní efekt je koncentrace vitamínu C uvnitř té bílé krvinky. A přišlo se na to, že ta bílá krvinka je schopná z toho krevního séra zakoncentrovat ten vitamín C dokonce 100-násobně a dostat se k tomu místu té infekce o to rychleji, čím ta koncentrace je vyšší. To znamená, my si musíme uvědomit, že vlastně ten vitamin C nemusíme konzumovat, nebo ne, nemusíme, ale neměli bychom konzumovat jenom v rámci prevence. Ale daleko důležitější je konzumace toho vitamínu C v období té infekce probíhající. Protože ten vitamin C vlastně limituje rychlost pohybu těch bílých krvinek, které nás chrání, které brání tomu rozvoji toho zánětu do něčeho, co mu se říká chronický zánět, a to nechceme, aby k tomu došlo. To je vlastně problém dnešní koronavirové infekce, že totiž běžný plicní zánět se změní do zápalu plic, což je chronické onemocnění. A to chronické onemocnění vyčerpá ten organismus natolik, že vlastně vás to upoutá na dlouhé doby na lůžko, nebo dokonce musíte přejít na plicní ventilaci. To znamená, je potřeba si uvědomit, že ta koncentrace vitamínu C není pouze v rámci prevence a jíst ten vitamín C jenom když zrovna víme, že se blíží třeba chřipková nebo jiná epidemie, ale že i v rámci léčby a podpory léčby toho onemocnění ta koncentrace vitamínu C je velmi důležitá, protože to vitamín rozpustí ve vodě, tak je zásadní vlastně neustále ho doplňovat v rámci celého léčebného cyklu. A co je důležitá informace, je opravdu to, že rychlost reakce na tu infekci je dána koncentraci vitamínu C v bílých krvinkách, to znamená, kolik toho vitamínu C máme v našem organismu, jak často a jaké množství ho doplňujeme, jestli naše strava obsahuje nejenom samozřejmě kapslový vitamín C, ale obsahuje ovoce, obsahuje zeleninu, obsahuje citrusy, obsahuje kysané zelí a podobně. To znamená, jestli náš celkový životní styl vede k tomu, že máme dlouhodobě trvale vysokou koncentraci vitamínu C a ty doplňky jako takové nám pomáhají to navýšit na tu optimální hladinu, protože ne vždy je dostatečná koncentrace vitamínu C v ovoci, v zelenině, je sezónní rozdíl vitamínu C v různých druzích ovoce a podobně. A ty doplňky stravy nám vlastně umožní držet tu hladinu neustále dostatečně vysokou. Když jsem mluvil o tom, že ten vitamín C je důležitý v rámci té prvotní reakce, tak se ukazuje, že existuje i postupná následující reakce. Tomu se říká reakce pohlcení a odklízení. Když si představíte, jak to vlastně probíhá. Ty bílé krvinky jsou přitaženy k té infekci. A teďka co oni udělají? Oni ty patogeny, které jsou nějakým způsobem označený, oni se žerou. A protože je sežerou, tak ten patogen ještě není zlikvidovaný. On je pouze schovaný v té bílé krvince. Musí nastoupit další buňky imunitního systému, takzvaný makrofágy. A tyhle ty makrofágy jsou takový obrovský buňky, které jsou takový jakoby rozplizlý. A oni udělají to, že sežerou ty bílé krvinky, které v sobě mají ty patogeny. A protože mají v sobě trávicí enzymy, tak oni to všechno zneutralizují a pohltějí a zlikvidují a vlastně ukončí něco, čemu se říká akutní, ten fyziologický stav toho zánětu a zabrání přechodu do toho zánětu chronického. A zase rychlost pohybu těch makrofágů, aktivita těch makrofágů je dána mimo jiné právě tím, jaká je koncentrace vitamínu C v okolním séru. A co je zajímavé, že vlastně je prokázáno jednoznačně, že to, jestli nám přijde ten zánět akutní, ten fyziologický, ten špatný, ten chronický, je dáno právě buď nízkou, a potom to přejde do toho chronického zánětu, koncentraci vitamínu C, anebo naopak, pokud je správná, tak se ten fyziologický zánět zastaví a nepřeklopí se do toho chronického. To znamená, je tam důležitá ta schopnost zastavit ten zánět včas.
aby nedošlo k tomu překlopení do té chronicity. No a potom samozřejmě po té, co dojde k tomu, že ty makrofágy sežerou ty bílé krvinky s těma mikroorganismami, tak tomu se říká fagocytóza, neboli pohlcování. No a zase je spočítáno a zase je to zajímavé, že ten vitamin C v tom hraje velkou roli, že vlastně o 20% vyšší rychlost fagocytózy mají ty buňky, které mají dostatečnou koncentraci vitaminu C. Tedy tady jasně vidíte, že ten vitamin C jde od toho kolagenu přes ten akutní zánět až po likvidaci toho zánětu a zachránění toho organismu proti tomu, aby se ten zánět přeměnil do toho chronického, do toho, který by nás mohl poškozovat. A v rámci klinických studií byly podávány poměrně vysoké dávky i pacientům, kteří byli ohroženi například zápalem plic, a tam se ukázalo, že dávky kolem gramu vitamínu C mohou u těchto chronických nemocných pacientů mít velmi zajímavý a ochranný efekt. A přínosem vlastně vitamínu C z tohoto pohledu je nejenom tedy aktivní ochrana toho organismu, ale hlavně, a to se možná ukazuje zejména v tomto období jako důležitý efekt, zabránění vlastně toho ochranného zánětu k tomu, aby se ten ochranný zánět, který je fyziologický, který je běžný v tom organismu, který je správný, aby se překlopil do toho chronického zánětu, který nás poškozuje a který vede k tomu zápalu plic. Ale limitující v tomto případě je právě koncentrace vitamínu C. To znamená, pokud je nízká, tak ta pravděpodobnost překlopení do toho negativního neboli chronického zánětu je poměrně vysoká. A naopak optimální hladina vitamínu C udělá to, že se ten zánět zastaví tam, kde má, a dál už nepokračuje. To znamená, je to pohled vlastně úplně nový. Je to pohled, který vlastně umožňuje vnímat ten vitamin C jako trvalou součást naší imunitní bariéry a součást i naší vlastně ochranné funkce zánětu, který vlastně má tu schopnost zlikvidovat zvýšenou teplotou a bílými krvinkami ty patogeny a zároveň zabránění tomu přechodu do chronického zánětu, který ten organismus může poškodit a může ho dlouhodobě oslabit a může dokonce v některých případech, pokud ten člověk už je imunitně oslaben, tak může vést například k úmrtí. A to, o čem jsem mluvil v tuto chvíli, tak to je takzvaná buněčná imunita, to znamená, ty jednotlivé buňky jsou schopny sami pohlcovat ty mikroorganismy, a potom ještě existuje takzvaná protilátková imunita nebo imunita způsobená protilátkami, a to je vlastně něco, co ten organismus zase na bázi tzv. Lymfocytů vytváří jako ochranu, kterou vy znáte asi nejlíp vlastně jako očkování. Když totiž máme ten organismus očkovat proti nějaké infekci, tak se to dělá dvěma způsoby. Buď vezmete oslabený ten virus, ne mrtvý, ale jenom oslabený, a stříknete ho dovnitř do organismu, a náš imunitní systém vytvoří velkou skupinu protilátek, který zabrání rozvoji té infekce, dokonce ho označí a postupně zlikviduje, a zároveň se vytvoří skupina takzvaných paměťových protilátek, které si pamatují, kdykoliv se znova ten virus objeví, že tyhle ty protilátky na to fungovaly, umí je vytvořit daleko rychleji, a v podstatě se může stát, že se potkáte například s virem žloutenky typu A, a vy, protože jste očkovaný, tak vlastně vůbec netušíte, že jste mohli dostat tu infekci, vy nedostanete, protože váš imunitní systém má vytvořený protilátky proti žloutence typu A, a díky tomu vlastně ta žloutenka nemá šanci vůbec v tom organismu se rozjet. A tady vitamin C tak je docela zajímavý, protože on pomáhá takzvaným lymfocytům k tomu, aby byli rychlejší, aby měli vysokou destruktivní funkci a byli schopní vlastně podporovat tvorbu protilátek a tvorbu látek, které se jmenují cytokíny, které vlastně podporují tu protilátkovou imunitu a dobře označují ty patogeny, a zároveň mají tu schopnost zase působit lehce prozánětlivě tam, kde to je potřeba, a zároveň blokují přechod toho zánětu do té chronicity. To znamená, mají tu schopnost potlačovat tvorbu nevhodného množství prozánětlivých látek a zároveň normalizují tu tvorbu protizánětlivých látek tak, aby ten organismus vlastně ty stavy
ty tzv. Mediátory zánětu měl v rovnováze. Víme například, že takovými látkami, kterým se jmenují cytokiny, jsou tzv. Interleukiny. Jsou to různé druhy dalších působků. Tady jenom je potřeba to zmínit z důvodu toho, že se ukazuje, že koncentrace vitamínu C mimo jiné ovlivňuje právě koncentraci i těchto interleukinů. Tady je příklad v rámci studie, která byla prováděna na pacientech se zánětem plic, takzvanou bronchopneumonií, kdy se ukázalo, že vlastně přidávání vitamínu C dochází k tomu, že se snižuje koncentrace těch nadměrně vytvořených cytokinů a že vlastně dojde k tomu, že ten prozánětlivý stav se utlumí a že vlastně ten stav se vrací do toho období, kdy vlastně ten organismus nebyl zasažen tím chronickým zánětem, který vlastně ten organismus poškozuje. To znamená, ukazuje se, že ten vitamín C má tu harmonizující funkci nejenom z hlediska té buněčné imunity, ale i takzvané protilátkové imunity, to znamená, má vliv i na to, jaké chemické látky v tom organismu, které spouští zánět a udržují ten zánět a můžou vést k tomu, že se ten zánět překlopí do toho chronického, tak ten vitamin C normalizuje tu hladinu těchto zánětlivých látek a má díky tomu velkou ochrannou funkci a má důležitý efekt právě v ochraně před virovými infekcemi, protože pomáhá vlastně tomu, že ten imunitní systém funguje v těch obou složkách správně, jak v té buněčné, tak v té protilátkové. To znamená, když se vztahuje vitamin C k infekčním chorobám a k infekčním onemocněním, tak se ukazuje, že ta koncentrace vitaminu C má preventivní funkci, léčenou funkci v období zánětu a zároveň zvyšuje obranný schopnost oproti různým infekcím i v období, kdy vlastně jinak by ten organismus to zvládal velmi těžce a to právě proto, že vlastně normalizuje tu funkci toho imunitního systému, brání přechodu zánětu do chronicity a díky tomu vlastně nevyčerpává ten organismus a ten organismus je schopen daleko lépe se vyrovnávat například s různými respiračními infekcemi a je schopen daleko lépe zvládat různá infekční onemocnění. Z tohoto důvodu je velmi důležité suplementovat vitamin C právě v období různých respiračních infekcí, protože on právě je schopen zvládnout to, že infekce se neprojeví, nespustí vlastně v té šíři, které by mohly a vlastně to zabránění rozvoji té infekce do šíře, která by mohla poškodit ten organismus, je způsobeno tím, že je většinou nízká koncentrace vitaminu C a naopak správná koncentrace vitaminu C umožňuje to protiinfekční působení. Abych jenom neteoretizoval a nemluvil tady vlastně jenom o tom, jak by to mělo být a nemělo být, tak já jsem si pro vás připravil, tak jako vždycky se snažím mít nějaké příklady, tak jsem si pro vás připravil ukázky z různých studií, které se zaměřily právě na respirační onemocnění a tam se ukazuje, že v Japonsku už v 90. letech se velmi přesně definovalo potřebná dávka vitaminu C v rámci předcházení respiračním chorobám virového původu a tam ta dávka byla stanovena na nějakých 450 až 500 mg vitaminu C na den. Dále na to navazovala studie, které srovnávaly tu VDD nebo výživovou doporučenou dávku, jak jsem říkal, těch dneska je to 90 mg, dříve to bylo 50, s tou účinnou dávkou, kde to měli 50 mg vitamínu C versus 500 mg vitamínu C. Tam se ukázalo, že ta skupina, co měla těch 500 mg vitamínu C, měla o 66% nižší riziko nachlazení způsobený virovými infekcemi. To znamená, minimálně 30 let se ví, že vitamín C a jeho dostatečná koncentrace chrání ten náš organismus nejenom před bakteriálními infekcemi, před chronickým zánětem a podobně, ale zásadní vliv má právě ochranu v rámci tzv. Virových respiračních onemocnění a ta dávka, která je potřebná, je 400 až 500 mg vitamínu C na den. Je potřeba upozornit, že je potřeba doplňovat ten vitamin C pravidelně, protože je to vitamin rozpustný ve vodě a vlastně organismus si ho neumí uskladňovat a díky tomu je potřeba. Zase jsme u té věci pozitivního stereotypu. Pravidelně doplňovat, pravidelně suplementovat, pravidelně konzumovat přírodní zdroje vitaminu C spolu s těmi suplementy právě proto, aby vlastně ten organismus naučil s ním hospodařit, aby měl dostatečnou koncentraci a umožnili jsme pozitivní působení vitaminu C v rámci ochrany organismu, v rámci předcházení virovým infekcím, v rámci léčby, a to je důležité, v rámci podpory léčby virových infekcí a v rámci podpory léčby různých infekcí a zabrání přechodu
těchto infekcí z fáze akutního zánětu do fáze zánětu chronického. A to je nový pohled na vitamin C, tedy součást tvorby kolagenu jako imunitní bariéry, zároveň součást běžného akutního zánětu, který má ochrannou funkci a zabrání přechod do chronického zánětu a normalizace fungování imunitního systému, podpora rychlosti pohybu bílých krvinek a zrychlování reakce imunitního systému právě na základě dostatečné nebo nedostatečné koncentrace vitamínu C. V další části našeho povídání se zaměříme na vám známý produkt, a to jsou peptidy. Ale já bych se na to podíval trošku z druhé strany. Co to jsou vlastně peptidy? Peptidy jsou základní stavební látky bílkovin. A proč se o nich tolik mluví? No, protože v tom našem organismu mají obrovskou funkci. A ta funkce je od funkce přepravní, kdy vlastně mají schopnost předávat informace v rámci celého organismu. Dokáží startovat signální dráhy, dokáží uvolňovat náš organismus. To znamená funkce relaxační. To znamená peptidy jako takové, i když vypadají velmi jednoduše, jsou to v podstatě jednoduché aminokyseliny poskládány za sebou, mají velmi širokou funkci a široké působení v rámci celého organismu. Co to jsou peptidy? Peptidy jsou aminokyseliny spojené peptidickou vazbou, proto se jim říká peptidy, kterých je cca 10 těch aminokyselin. Když jich je 10 a méně, tak se jim říká oligopeptidy, když jich je více, tak se jim říká polypeptidy. A jsou to vlastně stavební úseky, takové cihličky, které dávají dohromady bílkoviny. Ty bílkoviny potom dávají dohromady svalová vlákna, ale nejenom svalová vlákna. Dneska víme, že protilátky jsou bílkoviny, že hormony jsou na bázi bílkovin a peptidů. To znamená, ukazuje se, že něco tak jednoduchého, jako jsou aminokyseliny poskládané za sebou, což jsou ty peptidy, tak má v tom našem organismu obrovské působení a obrovskou funkci. Jenom pro vaši představu, co je třeba peptid? Peptid je třeba inzulín, což je hormon, který diabetici velmi dobře znají. Přidává se v případě, když máme nedostatečnou produkci. Je to hormon, který umožňuje průchod krevní glukózy z krve do cílových buněk. Peptidem jsou třeba endorfíny, což znáte zase jako hormony štěstí nebo hormony, které se uvolňují po intenzivní fyzické zátěži, které vám vlastně vyvolají ten pocit uvolnění, té euforie a podobně. Peptidy jsou třeba i antibiotika, to znamená, ukazuje se, že taková jednoduchá věc, jako je peptid, může mít v tom organismu obrovské působení a my dneska víme, že vliv je například nejenom z hlediska imunity, ale z hlediska informačních složek v rámci celého organismu a víme, že peptidy jsou něco, co řídí vlastně celý ten náš organismus. Proč tomu tak je? Je potřeba jít trošku na začátek. Musíme si uvědomit, že veškerá informace o nás je uložená v takzvané DNA. Každá naše tělní buňka, kromě červených krvinek, má v sobě jádro a v tom jádru je naše DNA. Ta DNA je stejná v celém organismu. A v té DNA je všechno o nás napsané. Barva očí, barva vlasů, schopnost tvořit svaly, jestli máme vysoký cholesterol a podobně. Prostě úplně všechno. Ta DNA je sekvence, takový řetěz, to dvoušroubovice, která má za sebou poskládané nukleotidy a ty nukleotidy vlastně v rámci toho různého poskládání za sebou tvoří takzvané geny a ty geny jsou vlastně tou kódující oblastí té dané vlastnosti nebo té dané funkce. A proč jsou ty peptidy tak důležitý je, že vlastně my víme, že když potřebuju z té DNA vytáhnout nějaký gen a přepsat ho, tak to jde tak, že tam nastoupí takzvaná messenger RNA, což je speciální nukleová kyselina, která to přepíše do sekvence dalších nukleotidů. A pozor, tahle ta sekvence nukleotidů se přes transferovou RNA přepíše do sekvence peptidů. A ta sekvence peptidů, to je ten výsledný produkt, který potom jde v rámci celého toho organismu a buď má funkci řídící, nebo má funkci aktivační, spouští nějaké metabolické pochody a podobně. Ale co je důležité, všechny výsledky genetické informace, všechno v našem organismu se primárně přepisuje do sekvence aminokyselin do peptidu. A teprve následně ten peptid má buď tu funkci aktivační, schromažďovací,
podpůrnou, metabolickou, ale vždycky, vždycky z té DNA se to přepíše do peptidu. Výsledkem je vždycky peptid. To znamená, DNA je ta myšlenka a peptid je ten produkt. A proto vlastně je dneska vnímáno oblast peptidů jako oblast zcela nová, zcela nového původu. Všimněte si, že peptidy nejenom už jsou vnímány z hlediska imunity, ale jsou součástí kosmetiky, kosmaceutiky a podobně. A to je právě proto, že jejich struktura a pestrost je tak široká, že se ukazuje, že vlastně všechno má prapůvod v tom peptidu. Všechno v té naší DNA se přepisuje do peptidu a proto ty peptidy jsou tak důležité. Když se budeme podívat třeba, jak fungují peptidy a bílkoviny, tak tam máte krásný obrázek, který popisuje, jak vlastně funguje infekce. Že nastoupí nějaký infekční agens, přilípne se na tu buněčnou stěnu a pronikne dovnitř a ten organismus se začne okamžitě bránit. Čím se začne bránit? No, že najde ten gen, kde je vkódováno protilátka proti této infekci. Ten gen se přepíše do peptidu. Ten peptid aktivuje vlastně imunitní systém té buňky a přes další peptidy se vytvoří protilátka a ta protilátka tu infekci zlikviduje. To znamená, peptid je mezistupněm i produktem, který funguje v rámci celého organismu. To znamená, je to sekvence aminokyselin, je to jakoby bílkovina rozsekaná na ty nejmenší části. A z tohoto důvodu se ukazuje, že peptidy jsou zásadní z hlediska imunity, jsou zásadní z hlediska fungování celého organismu, jeho řízení a jeho sjednocování. Zajímavé je, že i když jsou ty aminokyseliny za sebou, tak ne všechny jsou stejně důležité, nebo jinak. Ne všechny ten organismus si dokáže vytvořit. Ty, které si nedokáže vytvořit, těch je 8. Říká se jim esenciální a tady vidíte v rámci tabulky rozdělení aminokyselin, co která z těch 8 esenciálních aminokyselin v rámci našeho organismu umí a co dělá. A když si to přečtete, tak zjistíte, že vlastně každá má zásadní vliv na některou funkci celého organismu. Ať je to látková výměna, ať je to třeba přenos nervových informací, ať je to růst kostí, ať je to aktivace svalů, aktivace svalové koordinace nebo fungování trávicího traktu. Zbytek těch 12 je neesenciálních, ty si ten organismus dokáže vytvořit z jiných zdrojů, případně přeměněnou těch esenciálních, ale těch esenciálních 8 vždycky musíme získat v rámci stravy nebo doplňků stravy. Proto je velmi důležité mít stravu bohatou na bílkoviny a případně doplňovat do organismu přímo ty peptidy, právě z důvodu toho, že jsou zdrojem těch esenciálních aminokyselin. Když se podíváte, jak se mění potřeba esenciálních aminokyselin s věkem, tak je krásně vidět, že v období, kdy to tělo nejvíc roste, to znamená mezi 2. a 5. rokem života, je potřeba těch esenciálních aminokyselin třeba 3x vyšší než v dospělosti. Mezi 2. a 5. rokem života esenciální aminokyseliny, to jsou ty, které musíme sníst nebo dodat do toho organismu, tvoří až 43% veškerých aminokyselin, které potřebujeme. U dospělého člověka je to pod 20%, je na úrovni 18 až 19%. To znamená, ukazuje se, že ty esenciální aminokyseliny jsou zásadní z hlediska rozvoje organismu, jeho vývoje, jeho posunutí směrem k tomu dospívání a vytvoření těch jednotlivých orgánů. No a jak se vlastně došlo k peptidům jako takovým, jak se přišlo na jejich funkci? No, je to velmi zajímavá historie. Začala vlastně tak, že se v rámci různého vědeckého zkoumání zjišťovalo, jak je možné, že když vezmete kůži ryby tilápie, která se v Brazílii běžně používá v rámci léčby popálenin, a tu kůži z té ryby přiložíte na tu popáleninu, tak se ta popálenina vyhojí zcela bez následků. Je to krásně vidět na různých edukačních materiálech, kdy vlastně na kůži malého dítěte je přikládána tato rybí kůže a ta se tam vlastně přiloží, sterilně přikraje a následně vlastně dochází k tomu, že ta kůže popálená se vyhojí zcela bez jizev. A zjišťovalo se, jak je to možné, a zjistilo se, že právě ta kůže té tilápie je velmi bohatá na ty peptidy, které mají tu schopnost vrátit vlastně té kůži tu schopnost, co měla na začátku, to znamená regenerovat vlastně v toho období toho 2letého dítěte, které bylo schopné vytvořit tu kůži zcela znova. A tady je vlastně funkce těch peptidů v tom, že je schopnou vrátit schopnost té buňce, kterou už ztratila, to znamená regenerovat, opravit se a vyhojit se zcela bez následku.
A hledalo se samozřejmě, protože ta tilápie je ryba, která je poměrně vzácná, je přítomná jenom v té Brazílii, tak se zjišťovalo, jestli ty peptidy jsou i v jiných rybách, a zjistilo se, že výborným zdrojem peptidů jsou tlustolobici, což je sladkovodní ryba, a amuři, což jsou bíložravci, a potom losos. Takže dneska například v rámci peptidických drinků, které používá firma Nutrivi, jsou používány peptidy právě z těchto ryb. A aktivita těchto peptidů je srovnatelná s aktivitami z tilápí, z peptidů z tilápí. A ta koncentrace těch biopeptidů, protože jsou to přírodní složky, je srovnatelná na úrovni cca 95%. A ta vstřebatelnost, což je velmi důležité, to znamená, jak jsou schopny ty peptidy procházet dovnitř do toho organismu, se popisuje až na úrovni 98%. Nejvíce v současné době se peptidy používají v rámci léčby některých kožních onemocnění, v rámci léčby popálnin a podobně, a jsme u té důležité složky, o které jsem mluvil, v rámci vitamínu C, a to je tvorba kolagenu, protože kolagen je bílkovina, která vlastně drží strukturu nebo tvoří kostru pokožky. Všichni víme, že my v pokožce žádné kosti nemáme, přesto ta pokožka má jakýsi napětí, má tam jakousi svoji strukturu a svoji pevnost, a to je dána třemi věcmi. Za prvý hustotou kolagenových vláken, dostatečným množstvím tekutin, která je navázaná na kyselinu hyaluronovou, a tyhle ty všechny složky dohromady vytváří vlastně kostru pokožky. A když vlastně ta pokožka stárne, tak většinou dochází k tvorbě vrásek právě tím, že se rozpadají ty kolagenní vlákna. A kolagenní vlákna, aby se nerozpadaly, tak potřebují vitamin C, a zároveň potřebují dostatečné množství u těch starších osob těch složek, které jsou schopny vyprovokovat tvorbu toho kolagenu, a to jsou právě ty peptidy jako takové. Peptidy rybího kolagenu mají přesně dané své složení, mají i poměrně široké klinické studie, které jednoznačně potvrzují tu schopnost aktivovat oblast tvorby kolagenu, a mají schopnost tvořit vlastně nová kolagenní vlákna a vracet vlastně té pokožce a té dermis jako takové schopnost toho, že vlastně se vytvoří ta kolagenní vlákna znovu, a že se vlastně vytvoří ta podpůrná kostra, která má tu schopnost vrátit té pokožce buď tu pružnost, nebo vrátit schopnost vytvořit původní pokožku, která byla poškozena například tou popaláninou nebo nějakým zraněním. Součástí výrobku Nutrivi je takzvaný biopeptidický komplex, což je vlastně koncentrace těchto rybích peptidů a krátkých bílkovin, a ty jednotlivé peptidické nápoje se dělí právě podle toho, kolik procent v daném nápoji je toho biopeptidického komplexu. Tady vidíte třeba odkaz na některé druhy klinických studií, které přímo popisují, které druhy kolagenu jsou přítomné v tom biopeptidickém komplexu. Já jsem si vždycky myslel, že kolagenu je 8 druhů. Dneska jsem četl, že byl objeven už 30. druh kolagenu. To znamená, je to oblast, která se výrazným způsobem stále rozvíjí, a mimo jiné je právě z tohoto důvodu, že firma Velius pracuje s kolagenními peptidy, tak byla navázaná spolupráce s výzkumným centrem v Brně, s CEJTECem, který se zaměřuje na výzkum kolagenu a jeho působení v rámci třeba tvorby náhradních částí pro organismus, jako jsou třeba srdeční chlopně a podobně. Takže tady se jasně propojuje ta znalost vlastně z hlediska té výživy, z neznalostí z hlediska té biotechnologie, a je dobře, že vlastně dochází k tomu propojování na základě vědeckých informací. Tady máte odkaz na různé studie a vědecké práce, které se zabývají funkcí peptidů rybího kolagenu. Vidíte, že ten biopeptidický komplex obsahuje nejenom ty peptidy jako takové a kolagenní vlákna jako taková, ale obsahuje velké množství různých aminokyselin, zejména těch esenciálních, a z toho důvodu samozřejmě má tu schopnost potom aktivovat tu složku té pokožky, která tvoří ta kolagenní vlákna, ale zásadní vliv je samozřejmě i na imunitu, protože jak jsme si říkali, u vitamínu C ten kolagen vlastně má efekt nejenom z hlediska pokožky,
ale zásadní z hlediska té imunitní bariéry nebo té primární bariéry, která chrání ten náš organismus proti průchodu některých patogenních mikroorganismů. V současné době na trhu je několik druhů těch peptidických drinků. Tady vidíte ten úplně první, který vlastně byl vytvořen, a to byl ten Power peptidický drink. Dneska už ta láhev vypadá trošičku jinak, ale ten princip je pořád stejný. Nejbližší té původní koncentraci je ten Nutrivi Peptidin Power Drink, který má 10 gramů peptidů na 100 ml výrobku, což je velmi vysoká koncentrace, která umožňuje vlastně to, že ten power drink má opravdu výrazný vliv nejenom na tu imunitu, ale zejména na podporu obnovy některých tkání, podpory imunity jako takové, podpory syntézy kolagenu, a má zásadní vliv na tvorbu chrupavek a tvorbu kostních buněk. A z tohoto pohledu, vlastně když se podíváme na současné období vlastně koronavirové infekce, tak pokud bych měl vybrat ten správný peptidický drink na podporu imunity, tak jednoznačně bych volil tenhle ten power drink právě díky tomu vysokému podílu těch aktivních peptidů, které jednoznačně podporují imunitní systém. To dávkování preventivně 25 ml, já bych v tomto období volil dávkování na úrovni 75 až 100 ml denně, právě z důvodu toho, že probíhá velmi agresivní koronavirová infekce a ty peptidy jako takové opravdu mají tu ochrannou funkci. Co vlastně je ten biopeptidický komplex, když si to představíme, nejsou to pouze ty samotné peptidy jako takové, ale jsou tam jednotlivé aminokyseliny, jsou tam i delší úseky bílkovin. Všechno dohromady to vlastně spolupůsobí pro aktivaci kolagenních komplexů a látek, které podporují tvorbu kolagenu, a zároveň jsou to aktivace imunitního systému. A vlastně to je to, o čem jsem mluvil, o toho vitamínu C, že vlastně ten kolagen je součástí celé té imunitní bariéry, která prochází nejenom jako prevence infekce, ale zároveň spolupůsobí v rámci zabránění přechodu infekce do chronického zánětu. Zároveň je to vlastně součástí vyhovování těch případných míst, které jsou poškozeny nějakou základní buď infekcí nebo nějakým mechanickým poškozením. Jak tedy je popisován a z hlediska klinických studií jednoznačně odzkoušen ten biopeptidický komplex? Za prvé zlepšování stavu pohybového aparátu, celkem logicky, protože šlachy jsou primárně tvořeny bílkovinami, které jsou velmi příbuzné kolagenu. Zároveň je tam podpora tvorby kvalitní chrupavky, případně ochrany vazivového aparátu. Zároveň je tam podpora imunitního systému, zlepšování rekonvalescence, protože když jsme se bavili o tom zánětu, tak vlastně my potřebujeme nejenom, aby ten zánět se zastavil, ale aby byl zlikvidovány veškeré ty látky, které následně vznikly díky tomu zánětu. To je to odbourávání, likvidace, fagocytóza, vyloučení, odstranění. To všechno je součástí vlastně reakce toho biopeptidického komplexu a je to součástí i stimulace tvorby těch kolagenových vláken a kyseliny hyaluronové, která má tu ochrannou funkci. Samozřejmě zásadní efekt je v rámci léčby popálenin, a to nejenom klasických, ale třeba i poškození pleti po opalování, mírní se zánětlivé reakce. Máme velmi dobré zkušenosti se ochranou třeba pokožky před poškozením z hlediska UV zářením. Máme velmi dobrý vliv na zmírňování tvorby a vyhojování strií a velmi efektivně působí ten biopeptidický komplex v rámci podpory imunitního systému spolu s výtažky ze zázvoru, výtažky třeba s kurkumy, případně s výtažky bohatými na vitamin C. To znamená, když se podíváme na přínos toho biopeptidického komplexu ve vztahu k podpoře imunitního systému, tak dochází vlastně k potenciování efektu vitamínu C a toho biopeptidického komplexu právě díky tomu, že ten biopeptidický komplex je podpora tvorby protilátek a ten vitamin C umožňuje rychlost pohybu těch bílých krvinek jako takových. Tím
pádem ta pravidelná konzumace toho biopeptidického komplexu ve formě těch nápojů jednoznačně nejenom zesiluje tu imunitní bariéru, ale co je důležité, zlepšuje vývoj onemocnění, zkracuje dobu rekonvalescence, zkracuje dobu, kdy probíhá zánět a zkracuje dobu onemocnění jako takového a z dlouhodobého hlediska samozřejmě působí v rámci podpory fungování celého organismu. A jsme zase u toho, spousta lidí vlastně řekne, no mně se potom výrazně zlepšila pokožka, mně se potom výrazně zlepšila pleť. A tady je potřeba si uvědomit, že to je vlastně vedlejší efekt té posílení té imunity. Protože primárně nám jde o to posílit tu imunitu přes tvorbu kolagenních vláken, vitamín C a dalších. A to, že se to projeví na té pokožce tím, že se zlepší elasticita, hydratace a tak dále, to je vlastně jenom pozitivní efekt toho, čeho jsme chtěli dosáhnout původně, a to je zesílení imunity, zvýšení imunitní bariéry a podpora té primární bariéry, která chrání ten náš organismus jako takový. A vedlejší efekt, tím to beru trošičku jakoby z nadhledu, to je vedlejší efekt v uvozovkách, jenom takový jednoduchý, je vlastně zlepšení té pokožky z pocitu a efektu vlastně na pokožku, která je najednou vypadá mladší, je silnější, je pevnější, ale to je vlastně důsledek té imunity, to je vlastně důsledek podpory té imunity. To, že my to vnímáme jako kosmetický efekt, to je věc druhá, ale vlastně primárně nám jde o to, že my jsme přes podporu imunity a tvorbu kolagenních vláken dosáhli toho, že jsme zabránili zrychlenému stárnutí pokožky a je to vnímáno to, že vlastně ta pokožka vypadá lépe a mladší, ale základem je podpora té imunity. Když bych shrnul účinky pravidelné konzumace peptidických drinků, tak já bych to vzal bod po bodu. Za prvé, zpomaluje aktivitu enzymů odpovídající za stárnutí tzv. Metaloproteináz. To je samozřejmě důležitý efekt, to znamená ochrana organismu proti tvorbě volných radikálů, které potom způsobují předčasné stárnutí, tvorba enzymů, které mají ty degradační efekty v rámci celého organismu, to je důležitý efekt pravidelné konzumace biopeptidického komplexu. Zvyšování elasticity a hydratace kůže, to je velmi jasné. Tam je to zaprvé tvorba kolagenních vláken, to je elasticita a hydratace. Je potřeba si uvědomit, že kolagen má schopnost vázat vodu v pokožce. A samozřejmě, protože pokožka nemá žádnou kostru, tak vlastně pevnost je dána tím, kolik jsme schopni tam udržet vody. A vodu udržuje kyselina hyaluronová, do které jsou zapíchány vlastně ty kolagenní vlákna. To znamená, pokud máme součástí toho biopeptidického komplexu jak kyselinu hyaluronovou, tak vlastně ten kolagen a protokolagen a peptidy, které podporují tvorbu kolagenu, tak vlastně máme všechnu potřebnou stavební složku k tomu, abychom udrželi a vytvořili tu hydrataci kůže a hlavně, abychom tu vodu v té kůži a v té pokožce uzavřeli. Zabraňuje tvorbě vrásek a pigmentových skvrn. To je vlastně pokračování toho, o čem jsem mluvil. Vlastně tvorba kolagenních vláken vlastně způsobí to, že ta pokožka, která je propadlá, vytvoří tu vrásku, se vlastně vyboulí zpátky, že se vlastně vytlačená těma kolagenníma vláknama zpátky a vyrovná se. A co se týká těch pigmentových skvrn, no, tak ty pigmentové skvrny jsou dost často tvořeny vlastně nějakými nevhodnými bílkovinnými složkami, které mohou potom z hlediska schromažďování vytvářet některé nevhodné pigmentové skvrny a tam samozřejmě ten biopeptidický komplex tou svojí aktivitou a podporou i aktivity buněk, které jsou schopny likvidovat tyhle ty nevhodné pigmentové skvrny, působí velmi dobře. Je zdrojem antioxidantům chránící buňky, to jsem vlastně říkal na začátku. To je vlastně, jak díky tomu, že obsahuje vitamín C, obsahuje další vitamíny a účinné látky, jako je kurkumín z kurkumy a podobně, tak tam je ten antioxidant efekt velmi známý. Posiluje vlasy a nechty. No proč? No logicky vlasy a nechty mají původ v bílkovině, mají původ v keratínu a keratín je velmi blízká bílkovina kolagenu. Je to bílkovina, která má strukturu vlastně, která umožňuje určitou pružnost. No a vlastně, když máme dostatečné množství těch stavebních látek, těch peptidů, tak vlastně jsme schopni tvořit i bílkoviny typu keratinu a dalších. Zpomaluje proces stárnutí kůže, kloubů, kostí, cév a jiných orgánů. To souvisí vlastně zase s tvorbou kolagenních vláken. Třeba cévy
a jejich pružnost jsou dány tím, jak je složení stěny té cévy a jak pružný je vlastně ten hladký sval v té stěně cévy. A tam samozřejmě ten biopeptidický komplex působí velmi dobře, protože má tu schopnost zabraňování třeba ukládání některých látek, které způsobují kornatění cév do těch oblastí a díky tomu udržuje pružnost. No a posiluje klouby a podporuje regeneraci chrupavkové tkáně. To všechno souvisí vlastně s tím, o čem jsem mluvil. To znamená blokace tvorby enzymů, které poškozují klouby, což jsou takzvané cyklooxygenázy. Dále tam je tvorba kolagenních vláken, podpora ukládání kyseliny hyaluronové do pokožky, ale případně i do kloubního aparátu jako takového, protože víme, že tato kyselina je součástí takového toho maziva, které umožňuje klouzání kloubů mezi kloubem a kloubní jamkou, že z tohoto pohledu je vlastně působení toho biopeptidického komplexu velmi široké. Díky vysoké biologické aktivitě biopeptidického komplexu se uvádí, že stačí vlastně malé množství. Já bych chtěl upozornit, že v současné době, kdy probíhá velmi agresivní koronavirová infekce, tak je vhodné dodržovat spíše léčebné dávkování, to znamená dávkování na úrovni dvoj až trojnásobku preventivní dávky, právě z důvodu toho, že potřebujeme výrazně podpořit náš imunitní systém a ochránit náš organismus proti možné virové infekci. Proto jsem jako první zvolil Power Drink a jako druhý vybírám peptidický holistický drink díky jeho vysokému obsahu biopeptidického komplexu. A navíc ten holistický drink je zajímavý ještě tím, že obsahuje další složky, které podporují náš imunitní systém. Jsou to nejenom složky typu aceroly, výtažky a výtažky z dalších zdrojů vitamínu C, což je samozřejmě šípek, ale je tam i antibakteriálně antiviraticky působící kurkumín, je tam piperín, který podporuje náš imunitní systém a má aktivační vliv na imunitní bariéru a dokonce tyto látky jsou popisovány jako protinádorové. A potom jsou tam samozřejmě látky, které mají velmi důležitý efekt třeba na pohybový aparát a snímírnění bolestivosti pohybového aparátu a to jsou výtažky z bambusu, které obsahují křemík jako takový. Obsah biopeptidického komplexu je 5,3 gramů bílkovin na 100 ml výrobku. Chci jenom upozornit, že to je na úrovni koncentrace okolo 30% a v porovnání s power drinkem je to koncentrace poloviční, ale i tak je to koncentrace ještě dostatečně vysoká na to, abychom dosáhli preventivního, případně podpůrného léčebného účinku. A tenhle ten podpůrný a léčebný účinek biopeptidického komplexu je podpořen právě látkami, které doprovází ten biopeptidický komplex, jako je piperín, kurkumín a vitamín C. Mluvil jsem v rámci svého úvodního slova o tom, že jedním z důležitých efektu na lidské zdraví, který chrání náš imunitní systém, je efekt pravidelného spánku a pravidelného denního rytmu. A protože se někdy tomu spánku věnujeme relativně velmi málo, tak já bych tady chtěl v rámci své přednášky a svého povídání zdůraznit důležitost vlastně harmonizace a rozdělení denního a nočního režimu, to znamená režimu aktivního a režimu odpočinkového. A někdy trošičku zapomínáme na to, že spánek je nejenom důležitý z hlediska odpočinku, ale spánek je důležitý z hlediska našeho imunitního systému a poruchy spánku jsou v naší populaci velmi časté. Dokonce se ví, že poruchy spánku můžou mít souvislost s některými civilizačními onemocněními. Víme například, že je přímá souvislost třeba s nedostatečným množstvím spánku a rizikem obezity, rizikem cukrovky druhého typu, rizikem vysokého krevního tlaku. To znamená, ukazuje se, že pravidelnost spánku a jeho hloubka, jeho kvalita je něco, co ovlivňuje náš organismus daleko výrazněji, než jsme si původně mysleli. My jsme samozřejmě
to povídání zaměřili na produkt, který má tu schopnost ovlivňovat jak ten denní, tak ten noční režim. Je to produkt Good Life, ten samozřejmě má tu složku denní a tu složku noční. Ta denní složka obsahuje výtažky z bylin, které se popisují a jejich efekty jako takzvané adaptogeny, což je vlastně schopnost těchto bylin podporovat a harmonizovat nervový systém, zlepšovat odolnost vůči stresu, podpora psychiky. V tomto produktu zastupuje adaptogeny rozchodnice růžová neboli rhodiola rosacea, což je bylina, která je dlouhodobě sledována a vyzkoušena jako harmonizátor a zlepšovatel psychiky, zlepšovatel z hlediska obrany proti stresu, obrany proti vyčerpání a má zásadní vliv na zvyšování aktivizace imunitního systému, má vliv na fungování nervového systému a v kombinaci například s kurkumou a s dalšími bylinami, jako je ginkgo biloba, mají zásadní vliv například z hlediska podpory takzvaných kognitivních funkcí, což jsou schopnosti organismu, které se popisují jako schopnost učit se, zapamatovat si, vybavit si danou problematiku. Týká se to samozřejmě nejenom studentů, ale samozřejmě veškerých lidí, kteří se zaměřují na fungování, schopnosti zapamatovat si, memorování důležitých a zapamatování si důležitých látek z hlediska třeba výuky jazyků a podobně. To znamená, ten efekt těch adaptogenů je právě v tom, že mají vliv na harmonizaci psychiky a díky tomu se daleko lépe soustředíme a daleko lépe potom jsme si schopni zapamatovat určité složky třeba nějakých důležitých vědeckých prací a podobně. Jenom pro vaši představu, mezi adaptogeny nepatří pouze rhodiola rosacea. Mezi adaptogeny patří například ženšen, mezi adaptogeny patří maka a jsou to většinou takové jakoby byliny, které jsou vnímány jako vzácné, které mají velkou historii, které jsou i ve staré literatuře popisovány jako byliny, které zásadním způsobem zlepšují fungování organismu, dávají třeba nadpřirozené schopnosti. Vemte si, že ženšen je, první zmínky o ženšenu jsou staré 4,5 tisíce let. To znamená, vlastnosti těchto bylin jsou dlouho popsány, jsou dlouho známy, ale samozřejmě dnešní věda se snaží popsat z hlediska přesného vědeckého popisu a proto se to popisuje jako adaptogenní schopnost nebo schopnost adaptogenu. Ta kapsle noční, ta obsahuje výtažky z chmelu. Víme, že výtažky z chmelu mají tu úžasnou schopnost, že nastartovávají usínání, mají zásadní vliv na prohlubování spánku, zejména v jeho první části. Díky tomu pomáhají odpočinku a zlepšují odpočinek jako takový. Dále druhou složkou je tam chlorela, což je řasa, která má schopnost díky své povrchové aktivitě vázat na sebe volné radikály, těžké kovy a další protilo nevhodné látky. Dále jsou tam antioxidační vlastnosti získané z výtažku z chmelu, které se jmenují, ta látka se jmenuje xantohumol, což je látka, která má vlastně velmi podobné účinky jako některé druhy vitaminů. No a imunitní systém, kromě toho, že vlastně ta chlorela odstraňuje ty těžké kovy, tak samozřejmě má i v tom, že aktivuje některé imunitní buňky a podporuje trávení a podporují vlastně pravidelné vyprazňování a tím pádem brání například tomu, že se vytváří v organismu látky, které z dlouhodobého hlediska ho můžou poškozovat. Tedy ta denní a noční kapsle v tom výroku Good Life mají efekt zaprvé aktivační ve dne a sklidňující v noci a zejména mají efekt na zlepšení při pomoci k usínání u těch nočních kapslí a protože samozřejmě ty aktivační kapsle toho denního v rámci toho denního režimu by mohly narušovat spánkový režim, tak se doporučuje nekonzumovat je později než kolem 2 hodiny odpolední právě z důvodu toho, že ta aktivizace mozku je poměrně dlouhá a mohla by narušit spánkový vzorec jako takový.
Já jenom bych chtěl zdůraznit, že spánek jako takový není pouze o odpočinku, není pouze o imunitě. Ukazuje se, že spánek a jeho hloubka mimo jiné odpovídá třeba i za svalovou regeneraci. Víme, že pokud chceme podpořit kvalitu a hloubku spánku, tak dalšími složkami kromě výtažky z chmele jsou například takzvané pomalé bílkoviny, to jsou bílkoviny na bázi tvarohu a ty mají tu schopnost, že aktivují růstový hormon, který prohlubuje kvalitu spánku, ale mluvím o tom právě z důvodu toho, že se ukazuje, že nespavost je jednou z důležitých vlastností, které poškozují náš imunitní systém, můžou spolupůsobit v rámci nastartování některých civilizačních onemocnění a proto bychom si kvalitu spánku, jeho hloubku a jeho délku měli velmi hlídat a měli bychom, tak jako máme denní stravovací režim, tak bychom měli mít i režim spánkový právě z důvodu toho, že se ukazuje, že nepravidelnost spánku, nedostatečná délka spánku, nedostatečná hloubka spánku je něco, co z dlouhodobého hlediska může mít velmi negativní účinek na naše zdraví a paradoxně, zejména v období, které teď prožíváme, to znamená období velkého nároku na náš imunitní systém, mohou být poruchy spánku něco, co zásadním způsobem ovlivňují naši schopnost ubránit se infekcím, ubránit se z dlouhodobého hlediska na úrovni našeho zdraví a výkonnosti a zachránit si tak naše zdraví pro období, které je v tuhle chvíli velmi náročné a může trvat poměrně dlouho. To znamená, když bych chtěl to naše povídání nějakým způsobem zakončit, tak bych se vlastně vrátil trošku na začátek. Pokud se chceme v současném období zvládnout vše ve zdraví a v pohodě, vraťme se k té důležité věci, jako je věc pravidelnosti a pravidelného stereotypu. To znamená, nedělejme žádné extrémy v pohybové aktivitě, nedělejme extrémy ve stravovacím režimu, naopak mějme stravovací a pohybový režim pravidelný a umírněný, pravidelně konzumujme ovoce a zeleninu, pravidelně doplňujme doplňky stravy, pravidelně si hlídejme svůj spánkový režim a svoji takzvanou spánkovou hygienu a následně potom můžeme očekávat, že náš organismus bude fungovat dobře, bude mít velmi silnou imunitní bariéru a bude fungovat jako velmi důležitý podpůrný prostředek v rámci ochrany proti možným virovým infekcím a umožní nám vlastně toto složité období zvládnout, pokud možno ve zdraví a v pohodě a v relativně dobré nebo ještě lepší kondici. Děkuju za pozornost. Já jsem tady v rámci přednášky mluvil o tom, že je důležité se zbytečně nestresovat, nevytvářet si stresy, nepodporovat špatnou náladu a podobně. A co čert nechtěl, my jsme v rámci naší přednášky měli připravenou četovací aplikaci. Bohužel jedna ze složek, jeden takový malý přístroj, který měl dorazit, nedorazil včas tak, jak měl. A proto musíme odložit naši online četovací schůzku až na pondělí. Já se na to moc omlouvám, ale věřte, dělali jsme pro to maximum. A hle, současná situace je taková, že krabička je někde v kamionu na slovenských hranicích a čekáme, až se dostane do Čech. Je objednána od pondělí a prostě od pondělí se k nám nebyla schopná dostat a je sobota ráno, takže se za to velmi omlouvám a doufám, že v pondělí si po té, co si přednášku pustíte ještě jednou, tak už se na společné četovací aplikaci sejdeme, budete pokládat dotazy a budeme spolu si vyprávět a povídat a osvětlovat všechno tak, jak jsem se snažil vám to předat a pokud nebude něco jasné nebo bude potřeba něco dovysvětlit, tak budu velmi rád vám nápomocen a budu s vámi rád si povídat a psát a doufám, že to bude k obou straně spokojenosti. Mějte se hezky.